Dámy a pánové, srdečně vás vítám v dalším díle svého vysílání s názvem Poznejte svého psychopata. Já myslím, že je dobrý vědět, co takovýho narcise vytáčí, takzvaně. Tak jsem se snažil pár těch bodů sepsat, protože to by vám mohlo umožnit lépe předvídat jejich chování. Narcis, a toho jste si možná už všimli, celý život zkoumá a v podstatě skenuje a pozoruje svoje okolí. Tímhle jsou tyhle lidi naprosto příznační a já bych řekl tak nějak, narcis hledá a zajímá jeho věci, které odhalují zranitelnost lidí v jeho okolí nebo v jejím okolí, který potom účinně může použít proti oběti. Jeho život, narcisův život, není úplně procházka růžovým sadem. Jsou to neustálé hrozby. Největší hrozba je, já bych řekl, z odhalení. Na tom se shodují naprosto všichni. Jestli se něčeho narcis bojí, tak je to odhalení jeho poruchy osobnosti. Taky tyhle lidi často používají instituce proti vám, ovšem v momentě, kdy instituce nastoupí proti nim, tak bych řekl, že se hroutí. Proto je taky důležitý všechno během vztahu dokumentovat a být připravený na to, že jednou přijde den D, kdy se ty věci budou, dejme tomu, rekapitulovat. A čím víc toho budete mít, tím líp. Některé věci narcis totiž bytostně nesnáší a bude na ně reagovat negativně vždycky. Jeho negativní reakce bude často skrytá a za vašimi zády, takže si nebudete vůbec vědomi toho, že ten člověk na vás negativně reaguje. To je taky důležitý si uvědomit a to taky samozřejmě vede k tomu, že pokud žijete s psychopatem, tak se naučíte spoustu svých rozhodnutí a svých hnutí mysli si nechávat pro sebe, protože tak nějak budete podvědomě cítit, že to, že vaše tajemství není úplně v dobrých rukou. Protože prostě tušíte, že některé věci je lepší, když váš partner, narcis, psychopat prostě neví. A já bych řekl, že jestliže se dostanete do této situace, kdy vlastně selektivně kontrolujete informace, které posíláte svému partnerovi, tak já myslím, že v této situaci právě by vám měla zasvítit červená kontrolka, že něco není v pořádku. Selekce informací na vaší straně samozřejmě je obrovský červený prapor, který by vám měl napovědět, že něco není v pořádku. A že v podstatě je to zdraví škodlivý. Takže narcise vytáčí. Jakýkoliv úspěch, pokrok, zvláště váš pokrok, zvláště je-li oceněn druhými lidmi. Za druhý. V podstatě cokoliv, co podporuje vaši nezávislost a autonomii. Tady sem samozřejmě patří i taková ta často nepochopitelná věc, kdy se vám zvyšují příjmy, dejme tomu, jste úspěšní v práci, normální partner by tyhle ty věci ocenil, ale narcis, věřte tomu, že ne. Protože narcis, tak jako, protože je to hraniční struktura, čeho se nejvíc obává, že mu utečete. A se zvyšující se vaší nezávislostí samozřejmě tahle ta věc hrozí, toho si někdo, kdo má poruchu osobnosti, si tohle velmi dobře uvědomuje. Za třetí, finanční úspěch, což znamená, že jim prostě líp můžete zdrhnout. Za čtvrtý, váš pocit štěstí, bezpečnost, zkrátka všechno, co vás osobně posiluje a dává vám sebevědomí. Za pátý, narcise neskutečně iritují dobrý vztahy, vaše dobrý vztahy s vaším okolím, to znamená dobrý vztahy s kamarády, v práci, s rodiči například, protože to všechno vás činí rezistentní vůči jeho izolaci, o kterou se samozřejmě snaží pro vás, tak, aby vás měl pro sebe a mohl vám zprostředkovávat realitu tak, jak ji vidí on. Za šestý, vaše autenticita v jeho původní rodině.
Totiž ve svojí původní rodině, tam, kde se to všechno stalo, se v podstatě narcis chová zvláštním způsobem, velmi ambivalentně, nepředvídatelně, a vaše dobrý vztahy s jeho původní rodinou ji neskutečně vytáčí. Taky se bude snažit, aby vás jeho původní rodina zavrhla. Na to pozor. Takový ty spojenectví, kdy se to potom hroutí a vy se obrátíte na jeho původní rodinu, chcete něco vysvětlovat, tak tohle nefunguje nikdy. Na to upozorňuji lidi i v online jako konzultacích. V podstatě rodiče, kteří vyprodukovali to monstrum, si naprosto nejsou nikdy schopni připustit, co se stalo, protože to by znegovalo celý jejich život. Na to rozhodně pozor. Svádí to k tomu. Svádí to v tom finálním boji s narcisem, to svádí, dejme tomu, k nějakému spojenectví s jeho původní rodinou, vysvětlování, jaký ten člověk vlastně je. Nemá to smysl, rozhodně to nedělejte. Za sedm. Přímá úměra toho, že když jdete nahoru, jste posíleni, tak vlastně přímá úměra toho, že v těchto chvílích se narcis nebo psychopat chová hůř a hůř k vám. Snaží se vás samozřejmě strhnout zpátky k sobě. Je to takový příměr o tom topícím se člověku, kdy vlastně, když ho chcete zachránit, tak on vám tu hlavu ještě zatlačí pod hladinu. Za osmý. Narcis se vytáčí, když pro vás něco dobrýho by měl udělat. Jen tak. Často jsou to až bizarní takový drobný služby, který zkrátka ten člověk prostě nechce pro vás udělat. A když už je pro vás udělá, když už nedej bože pro vás udělá něco dobrýho, velkýho, tak vám to bude připomínat 20 let. A jeho zneužívání se tím často prodlouží ještě o několik let, protože vy tomu uvěříte. Taky nebezpečný fenomén vztahů s psychopaty je, že oběť, tak aby sama se cítila líp, tak vlastně vykresluje do poslední chvíle svýmu okolí, že ten vztah je bezproblémový a že se tam vůbec nic neděje. Což je samozřejmě velká past, protože v momentě, kdy se to potom celý zhroutí, tak vám to v podstatě nikdo nevěří. Na to je třeba si dát určitě pozor. A za devátý, tak jak psychopata vytáčejí vaše dobré vztahy s okolím, tak celou dobu vašeho vztahu se bude snažit vás rozeštvat, neboť tenhle ten člověk zasévá chaos a svár. A často během vztahu bude narcis uzavírat spojenectví za vašimi zády s lidmi, kteří vás nemají rádi a kteří vám v podstatě chtějí ublížit. Na to je třeba si taky dát pozor, jestliže se ve vašem životě objeví někdo, kdo je vám nebezpečný, třeba z dalekého okolí, tak většinou bych se skoro vsadil, že to bude narcisův přítel, že narcis se v průběhu doby bude snažit se s tím člověkem zblížit, protože narcis, psychopat, je pověstný tím, že uzavírá proti vám koalice i za vašimi zády. Taky tady je třeba říct, že věci, které se vám staly ve vztahu nebo se vám dějou, jsou pouhým vrcholem ledovce a v podstatě to závisí na vašich detektivních schopnostech, jinak toho je tam samozřejmě daleko víc. Možná je lepší to ani nevědět a odejít samozřejmě. A tady na závěr je třeba říct, že právě porucha je to v tom, že jestliže váš partner, nejbližší člověk, má v podstatě radost z vašich neúspěchů, má radost z toho, že se vám nedaří, jenom proto, abyste mu neutekli, tady někde leží definice toho nepochopitelného toho, proč to má číslo, proč je to porucha, proč je to diagnoza. Já vám děkuju za pozornost a velmi si vážím času, který věnujete mému vysílání. Taky samozřejmě už jsem dlouho nezopakoval, jestliže máte pocit, že by moje vysílání mohlo někomu pomoci z vašeho okolí, budu velmi rád za sdílení. Děkuji a nashledanou.